Dámy a pánové, výstava Česká rybí kuchyně měla za cíl nejenom ukázat bohatou tradici našeho rybářství a bohatost České rybí kuchyně již od středověku, ale také se chtěla zamyslet nad současným stavem konzumace sladkovodních ryb u nás. Navzdory četným propagačním akcím Ministerstva zemědělství a dalších institucí a navzdory té již zmíněné tradici je u nás spotřeba ryb dlouhodobě nízká. Tady vidíme srovnání s ostatními zeměmi, zejména srovnání se zeměmi Evropské unie. Dopadá u nás ta spotřeba velmi, velmi špatně. V některých rodinách se u nás ryby nejí vůbec. A zejména u mladší populace můžeme pozorovat nezájem o nedravé sladkovodní ryby. Příčin je určitě více a tomu jsem se chtěl právě věnovat v této takové krátké úvaze. Začnu teda s tím jako méně důležitým. Asi si nikdo nepřizná, ale určitě u mnoha lidí je příčinou odmítání ryb podvědomý strach z uvíznutí kosti v krku. Jindy to může být pouze třeba nechuť k vybírání těch kůstek nebo nejistota dodržování společenských pravidel při konzumaci ryb. Za hlavní příčinou ovšem považuji celkovou změnu životního stylu v posledních letech. Ještě před několika desítky let byla příprava jídel spojena s řadou dalších úkonů, většinou pracných, které by dneska už nikdo nerad dělal. Tak například přebírala se čočka, převařovalo se mléko, kuchala a škubala drůbež, odblaňovala zvěřina. A zvláště u ryb pak jsou tyto přípravné práce velice náročné, jak na čas, tak na udržení čistoty. Proto bude v současné době nezbytné nabízet ryby nejen ve stavu živém nebo čerstvě zabitém, ale i v jiných formách. Přestože právě takovéto čerstvé ryby jsou nejchutnější. Se změnou životního stylu souvisí i přebírání amerického stylu stravování, včetně despektu k dříve u nás nejoblíbenější rybě kaprovi. V Americe je to opodstatněné, rovněž třeba také v Austrálii, neboť zde je to plevelná ryba, která se rychle přemnožuje, dosahuje malé velikosti a nedosahuje požadované kvality a také konkuruje místním druhům. U nás je ale situace jiná. Kapr je sice nepůvodní ryba, ale již plně aklimatizovaná. Díky dlouhodobému šlechtění získal ideální vlastnosti pro chov v rybnících. Je to vysoká odolnost, rychlý růst, vysoká plodnost a v neposlední řadě také vysoká kvalita masa, kterou ovšem dnes bohužel ocení spíše již jen starší generace. Sladkovodní ryby bývají už odedávna méně ceněny
než ryby mořské. Já jsem tady pro takové zpestření připravil takový citát z knihy Jules Verna 20 000 mil pod mořem. Možná ani nebudu číst, nebo já to přečtu. Je to prostě rozhovor teoretika zoologie sluhy Conseila s praktikem harpunářem Nedem Landem, když pozorují ryby z okna toho nautilu. A cituji teda Conseil. Pak je řád maloostných, jeho příslušníci mají přední obratle spojené. Vzdušný měchýř je rozdělen na dvě části a spojen s ltanem. Do tohoto řádu patří většina sladkovodních ryb. Typický je kapr obecný. Ach, už klíbil se pohrdavě Kanaďan. Sladkovodní ryby. Ono z hlediska obsahu nenasycených mastných kyselin skutečně sladkovodní ryby nemohou konkurovat rybám mořským, ale mají řadu dalších příznivých vlastností a také doplňují tu chuťovou škálu mořských ryb. A například rybí polévky ze sladkovodních ryb jsou nepřekonatelné. Z těch dalších příznivých okolností v našich podmínkách pak je to samozřejmě také, že odpadá přeprava na dlouhé vzdálenosti. Po roce 1989 u nás došlo k velkým změnám v nabídce ryb. Rozšířila se nabídka hlavně mořských ryb, a to i chlazených. Rozšířila se síť specializovaných rybích restaurací, ale na druhé straně také zanikly mnohé zaběhlé kamenné rybárny ve větších městech. Jednou z takových nejznámějších rybáren byla Vaňhova rybárna v Praze. Rod Vaňhů se věnoval rybářství již od 16. století a v roce 1934 založil Jindřich Vaňha v Praze na Václavském náměstí prodejnu ryb a luxusní rybí restauraci. Tady vidíme některé propagační materiály. V roce 1948 byly tyto provozy znárodněny, ale pokračovaly dál ve své činnosti, byť teda v poněkud omezeném sortimentu. A zanikly pak po roce 1989. Stejně na tom byla třeba proslulá českobudějovická rybárna, stála na Žižkově náměstí, dnes teda náměstí Přemysla Otakara II. Byly to dvě velké místnosti, obě byly teda vyzdobeny nástěnými malbami z motivy ryb. Jedna část byla prodej živých a porcovaných ryb a drůbeže a druhá část byl bufetový prodej rybích lahůdek. Zde se scházeli často obyvatelé Českých Budějovic a byla tato rybárna velice populární. A ta právě také zanikla po roce 89. A na jejím příkladě bych mohl uvést právě význam paměťových institucí. Když jsme připravovali výstavu, snažili jsme se tuto rybánu také nějak doložit nějakým obrazovým materiálem. Nebylo nijak možné nic nikde sehnat. Dokonce i historikové, kteří se specializují na dějiny, na novodobé dějiny Českých Budějovic, sice s nostalgií na tu rybánu vzpomínali, ale nemohli nám nijak pomoci. Až pak náhodou se podařilo získat dvě fotografie z interiéru této rybárny
od jedné bývalé pracovnice. Z jejího domácího teda alba. Tady vidíme jednu z nich, teda, včetně těch nástěnných maleb. Tím jsem chtěl jako říct, že mnohé věci zdánlivě běžné a snadno dostupné, pokud nejsou dokumentovány v muzeích, archivech nebo knihovnách, mohou velice snadno zmizet úplně beze stopy. Tak jako Libána v Českých Budějovicích zanikly i další Libány v jiných městech, poměrně dobře se udržel prodej ryb v souvislosti s rybochovnými objekty, sádkami, rybými líněmi nebo s pracovnami ryb. Někde se i rozšířil, vidíme velice pěknou prodejnu ryb v Třeboni. Jinde pak zůstal na takové skromné úrovni, jako třeba tamhle nahoře vidíme prodejnu ryb na sádkách v Kardašově Řečici. V současné době ale většinu maloobchodního prodeje ryb převzali supermarkety. Zvýšení konzumu ryb u nás by napomohla pestřejší nabídka různě upravených ryb, což prokázala i anketa pořádaná v rámci průzkumu NAKI. Většina respondentů tam uvedla, že by kupovala více ryb, kdyby byla větší nabídka. Podle mého názoru hlavně není využit široký potenciál chutí jednotlivých druhů ryb. Většinou se nabídka soustředí jen na několik málo druhů ryb. A to i v případě speciálních rybích restaurací nebo takzvaných dnů nebo týdne rybích specialit v restauracích ostatních. O tom jsem se ostatně přesvědčil i minulý týden u nás na Hluboké. Máme ještě ukázka z těch supermarketů, kde ta nabídka je poměrně slušná, jak mořských, tak i sladkovodních ryb. No, výstava by měla přispět i k řešení otázky, jak vlastně navrátit tu bývalou oblibu rybích pokrmů, jaká bývala v českých zemích v době renesance v 16. století, tak jak nám ji popisuje olomoucký biskup Jan Dubravius. Děkuji vám za pozornost. Já taky děkuji inženýrovi i kolegyním z Prahy za první příspěvek dnešního dne a otevírám diskuzi. Jestli není dotaz, já bych se zeptal, je to věc spíš na kolegyně, dokážete odhadnout, jak velké procento sbírkových předmětů soustředěných v jiných sbírkotvorných institucích vám uniklo? Jde mi o to, že jsou určitě městská regionální muzea, která třeba mají taky nějaké sbírkové předměty podobného charakteru, ale prostě nebyl čas nebo prostor to v rámci toho projektu zpracovat. Tak já jsem to nezmínila, abych moc nenatahovala příspěvek. My jsme samozřejmě, než jsme začali tenhle ten projekt, než jsme začali připravovat výstavy, tak jsme si dělali databázy, dělali jsme průzkumy v jednotlivých muzeích a dalších kulturních institucích.
Neskromně teda musím říct, že opravdu my máme asi nejvíce zastoupenou a bohatou sbírku, která je uložena právě na naší pobočce na Ohradě. A potom jsou to takové většinou jednotlivosti, které se týkají hlavně třeba výlovu, jako různé sítě, pruty a takovýhle, nevím, jestli chce pan inženýr ještě doplnit. A je to většinou, je to soustředně opravdu v té lokalitě jižních Čech. Děkuji. A vidím dotaz, ještě nechoďte. Dobrý den. Já bych se měla otázku na kolegou, ale to je skôr tak zo zvedavosti, že například teda já jsem zo Slovenského národného muzea v Martině a nebudem mapovat celoslovenskou situáciu, ale zoberem povedzme len ten region Turiec, kde sa my nachádzame. Tak tu sme mali v medzivojnovom období rodinu, ktorá sa špecializovala a mala liaheň Hlavátok. Mala veľké rybníky, boli veľmi úspešní, distribuovali, zakladali. No a chcem sa opýtať, že či aj v Čechách tá tradícia toho chovateľstva rýb pokračuje napríklad cez rodinnú tradíciu, lebo samozrejme títo naši sa museli toho všetkého v tých 50. rokoch vzdať a už tento chov nikdy neobnovili. Že či ste sa s niečím stretli, s takouto rodinnou tradíciou v rámci chovateľstva rýb? Dúfam, že ma bolo rozumieť. Mluváme, pan inženýr bohužel nerozuměl. On, aha. Jestli je, můžu vám to zopakovat? Dobře, tak jednoduchá otázka. Pokračuje rodina, tradice, chovatelstva ryb? Jestli je tady nějaká rodinná tradice ve chování ryb? Jestli jsou tady nějaké rodiny, které by se tomu věnovaly a ne jenom družstva, společenství? Tak ano, jsou tady, je to celkem... Je to dost. Nejstarší taková je to rodina Vacků, která začínala vlastně s pruhařstvím u nás, ale rodinné podniky jsou vlastně i jinde, například jsou to na Bohdanečsku, to rybníkářství a další. Ano, opravdu tady teda to pokračuje takhle. Dobré, ďakujem, lebo teda na území Slovenska už ta tradícia rodina sa neobnovila. Děkuju. Já můžu potvrdit, že my z rybářství Lázní Bohraneč máme v Ostravském muzeu vystaveného perištinského kapra, vypreparovaného, takže a ten majitel komunikuje. Tak, jestli nejsou další dotazy, tak já bych poprosil, poděkuju ještě jednou, a poprosil pana Vladimíra Valeše,